Dobrý den, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu aldaminecraft.cz. Promiňte, že nestojím tamhle na té hromadě písku. Vlastně dneska to bude můj seriál, no můj díl Full Metal, což jsem já. Takže dneska bych vám ukázal odpadkový koš. Ještě si vemu tlačítko, takže začneme tím, že si postavíme takovouhle věcičku. Sem si dáme Sigvísten, sem tohle, sem přiklik. Sem si to uděláme takhle, tady uděláme zeď, tady dáme redstone torch. Promiňte, já mám zaslej, takže já si to rozsvítím. Takže redstone torch, vlastně ten písmen se nám takhle zasune, takže teď zjistím, že to mám blbě. Tady to jsem překliknu zase. Mám to víc takové těžší. To. Aha, já tam nemám redstone torch. Vy ten redstone torch budete mít rovnou za své, já ho nemám, takže to snad pochopíte. Tady si ještě dám půl bloky. Aha. Jak to? Už to dohromady. Takové. No, tak sem dám cedulky, ty taky, přes to taky voda nevyteče, takže tak, aha, to jsem zase blbý, tak já si udělám normální cedulky, aha, on vypadá zase tyhle, takže si dám takhle, já si dám takhle. No nic, no taky dám takhle. Taky dám takhle, no. To nebudu hodit. Sem se dá voda. No a teď se bude kopat v podzemí. Takže vlastně tady nad tím je voda. Já vám to ukážu. Vidíte? Takže dá se štěpat voda sem, tady si dám tady si dáme cedulku, tamhle dozadu dáme vodu. Já jsem tady taky. No. A sem dáme lávu. Tak, cedulka nám neschoří. Aha. Ale já možná, jo. Tak. Tak jo. Tady si to můžu zazdít. Takže. Tohle je ten odpadkový koš. Aha. Tady musí být přeci jen ty stouny. Aha. Jelikož tady si uděláte schovypák, sem vlastně naházíte nepotřebné věci, ukážu. Zmáčkněte tlačítko a dál už se o to ten odpadák postará. No, tak, to je bylo asi pro dnešek tak všechno a
Těšíme se na vás při dalším tutoriálu. Naschledanou.